Ahoj, jmenuji se Jarda Páris a chtěl bych vás pozvat na přívlačové závody Paris Encevič Pike Cup. Tyto přívlačové závody jsem měl v hlavě už nějakou dobu, co jsem navštěvoval vodu Hejlov a majitel Jarda Těšínský mě zde umožnil vláčet. Když jsem zjistil, jaké množství tady je velkých dravců, tak jsem si pohrával s myšlenkou, jak sem dostat nějakou širší rybářskou veřejnost, i přestože Jarda proti. Tak po pár letech jsem ho udolal, aby jsme zde mohli jednou ročně uspořádat přívlačové závody. Doufám, že to bude zajímavé klání a že si to všichni užijí a že se nachytá spoustu velkých dravců. Veškeré informace o závodu najdete na odkazu pod videem na našich webových stránkách a budeme se těšit 4. listopadu. Ahoj! Ahoj, já jsem Jarda Těšínský a nacházíme se na klubové vodě Hejlov. Tahle klubová voda vznikla před 17 lety a slouží v současné době výhradně k lovu kaprů. Máme tady spoustu velkých ryb, které dosahují hmotnosti až kolem 27-28 kg. Ale máme tady taky hodně nádherných dravců, speciálně štik, kterých jsou tu stovky a stovky. A máme vlastně celoročně tuto vodu pro lov dravců zavřenou, proto se jim tu tak daří a proto jsou tak krásný. Jenom my sami občas za rok párkrát zkusíme vláčku a nádherný štiky kolem metru, největší ryby kolem 130 cm se nám podaří chytit a proto jsme se rozhodli ve spolupráci s firmou Savage Gear a rybářskýma potřebama Parisův rybářský ráj uspořádat jednou za rok rybářský závody. Pouze jednou za rok se tato voda otevře pro veřejnost pro vláčku a to právě na těchto rybářských závodech, které se budou konat letos na podzim. Co vás tady může čekat? Může vás čekat spoustu úlovků nádherných štik. Řekl bych, že průměrná štika je tady mezi 80 až 90 cm, ale protože jsme tu vodu lovili před nějakýma 5 lety a ty největší štiky se sem vrátily zpět, takže vím, že jsou tady i štiky kolem 15, 16 i více kil, což samozřejmě se může i na těch závodech ulovit. Tímto bych vás chtěl pozvat na tyhle závody a přijďte si vyzkoušet pouze jednou za rok tu možnost zavláčet si na Hejlově. Ahoj, já se jmenuji Stan Deodvárka a mám na starost zastoupení dánské firmy Savage Gear pro Českou republiku. Savage, to je značka, kterou někteří znají už delší dobu, hlavně to byly software player a největší boom tato firma udělala v loňském roce pomocí nových nástrah, ať to byla 3D krysa, 3D kačenka, 3D potice. A já si myslím docela evropský nebo celosvětový úspěch loňských 3D novinek. Letos jsme navázali dalšíma, ať je to netopír, ať je to River Roach, nebo vlastně nová technologie fotochromatický potisk gumových nástrah, když ten potisk, to je prostě, vezmete rybu, naskenujete ji, přetisknete na gumu a máte skoro živou rybu. Za vývojem těchto nástrah stojí Mads Grosso, to je člověk, který prostě nevezme produkt a udělá jedna kopii, to se už se ví, že nikdy nestane. Ty nástrahy jsou inovativní, snaží se každý rok, aby se posunuli dál. Nevím, kde se to zastaví, možná jednou budou nástrahy na dálkové ovládání a to už by asi nebyla rybařina. Domenou se ví, že jsou nástrahy na lov velký štík, trofejních ryb. A kde jinde v Čechách než na Hejlově? Podle mě top voda s velkýma štíkama, okounama. Proto jsme se domluvili s naším top prodejcem Paris.cz, že společně uspořádáme závody na této krásné vodě a budeme se tady na vás 4. listopadu těšit. Se víc s váma.